vybrat ten nejvhodnější strom, upravit ho, opentlit vršek a stavba hodovní máje může začít. Hody v Šardicích startují v pátek, kdy se místní chlapi sejdou společně s chasou před halou u Orla. Čeká je jeden z nejdůležitějších hodovních úkolů, totiž postavit máji. Dneska se koná stavění mája, což je začátek našich hodů, a kde se vlastně sejdou všichni chlapi a jdou nám pomoct postavit máj. Mája je ze smeku nebo z borovice a vybírá se podle toho, který strom je nejrovnější, a letos má 30 metrů máj a vybrali se docela rovný stromy, tak jsme rádi. A je to tradice, že se tady staví mája ručně, je to už dlouholeté? Ano, je to tradice. Co jsem se narodil, tak si to pamatuju. Co vás táhne k folkloru, co vás k němu přivedlo? Tak rodina mi obává, to máme od malička, že hráváme od malička v cymbálce a od malička chodíme v kroju a teďka už jsme dospělí, tak jsme chtěli být ti stárci taky. No, tak. Co to znamená být stárek, jaké máte povinnosti? Tak organizovat hody, snažit se, aby chasa měla všecko, aby byla ta mája, zajistit muziku, občerstvení pro muziku, pohostit přespolních. Chasa se také stará o občerstvení během stavění máje. Děvčata roznášejí koláčky a cukroví a chlapci burčák. Zatímco děvčata se starají hlavně o výzdobu máje, chlapci se zapojí do stavby. Tu má na povel především Josef Schneider. Tady se vždycky máje, nebo co si pamatuju, já stavěla většinu jeřábem, nebo co si pamatuju já. A tak před 15 rokama asi jsme si zavolali tady kámošu z dědiny z Bukován, tak jsem to třikrát viděl nebo čtyřikrát a pak jsme to zkusili sami od té doby 10 roků už to děláme takto. A předáte tuto tradici dál mladším pokolením? No tak určitě, pokud bude zájem, tak samozřejmě. Šardická chaso! Stavíme máje ručně pomocí hůlek a lán. Je důležité rozložit vždycky váhu toho máje a lídat vlastně větr a tady tyto záležitosti. No a vlastně je to tím jenom předělávat hůlky z místa na místo a posunovat a dávat, zvedat. Kolik u jedné hůlky musí být chlapů minimálně? Tak za první podle toho, kolik se nás sejde, ale většinou ze začátku se to rozloží tak stejnoměrně, ale pak je nejdůležitější u těch nejvyšších hůlek, aby se vlastně bylo co nejvíc lidí, protože tam je největší váha, že ano, jak už se to strčí do té jámy, tak vlastně už je potřeba zvedat akorát vršek. Ruční stavění máje je celistvou kulturní událostí, u které nesmí chybět lidová hudba. Poté, co je mája postavena, následuje předhodovní zpívání. Ovšem ani během stavby samotné není v Šardicích ticho. O dobrou náladu se tu stará cymbálová muzika Denica. Hej, vykopali jamu až po ší. Hej, vykopali jamu až po ší. Dali ju zahrabte, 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 dali ju Tady v Šardicách je ta tradice velice živá, tady se zpívá nejenom na hody, teda my jsme snad každý víkend o prázdninách se v hospodě zpívalo a na hody je to samozřejmost. A tady je moc pěkný to, že vlastně to naše hraní pod máju se vyvinulo jakoby spontánně. No, ta mája se původně stavěvala jeřábem, pak se to začalo ručně a muzika u toho nehrávala, ale protože kluci všichni jsme chodili v kroji a na hody, tak jsme to vždycky vytáhli tady ze zkušebně, která je blízko. No a začali jsme valit a už se z toho stala tradice, už se s tím počítá automaticky, že k tému stavění máje musí hrát i ta muzika a nás to těší, že je o to zájem. Vystoupí tady ještě další soubory? No, večer tady bude hrát cymbálová muzika Harafica, takže to je samozřejmě profi kapela, no a my to jenom tady dneska doprovodíme, zaspíváme, na konci pod máju si zaspíváme pár písniček, vyfotíme se a bude na to pěkná vzpomínka.